Takže čau všichni, máme tu pár nových DH karet, takže se na to jdeme mrknout. Tak, první karta. Je to mech. A dokonce teda mech, jo, na DHčko, zajímavý. To 2 many, 2 jednička, Battlecry. Lízně si outcast kartu a vlastně ji přehotí na úplně nakonec levý strany ruky. Nakonec levý ruky prostě úplně, no. Takže jakoby ji můžeš hned zahrát a jo, to je zajímavý. No, tohle se tváří, jako je to zajímavý, ale nevím, jestli dobrý teda. Je to jedna karta, 3 jednička. V podstatě, no a měl bys to zahrát, no, v tom kole. S tím asi jako počítám, že jo. Ale je to zajímavý efekt, ale podle mě tohle je 2 z 5, že jako... Já to chápu, že bys to třeba chtěl hrát, jo, jakože, ale... Já nevím, no. Tohle je takový... Přemýšlím, no, ale tyjo... Zrovna jako mech, tyjo... Mech balík, tyjo, no to asi, to mech hráčko asi ne, to nemá cenu moc toho řešit. Ale no, je to takový, je to OK asi. 2 tomu nechám, uvidíme. Za 3 many, 1 na 5 Naga. Potom co zahraješ Nagu, dá 2 damage náhodnému nepříteli a lízně si spell. A potom to switchni, jo, no přehoď. Aha, takže ty vlastně, když zahraješ no pak je to, když zahraješ spell, tak, říkám to, když zahraješ spell, tak se lízneš si pak tu nagu zase, jo. Ty vole, no. To je připomíná tam tu mágovskou nagu, ježiš, ale... A to nerefreshuje karty. No ale tohle se tváří docela zajímavě. A dobře, no. Furt to aspoň líže karty, takže... Ale tohle je plně 3, s tím dá, protože to je celá kombo karta, ale nevím, jestli to úplně bude zase tak dobrý, jako ta blbost, ta blbost, co refreshovala ty krystaly, no. Takže jo, takhle. 3. Tak další karta. Je to spell spell za 3 many. Dá 2 damage a tvoje další naga spell a zbraň stojí 1 míň. To je zajímavý. Takže jako -3, no, za 3, jakože. Vlastně zlevníš o 3. Jakoby o 3 dohromady, no, 3 karty. Ale jako jenom o 1 každou kartu, že jo, takhle. No. To nezní špatně, ale já nevím úplně teda. Není to dobře, ale tohle se asi, to se možná zkušet bude, ale podle mě to není dost tak dobrý teda. Asi 2 z 5, ale ne, protože jako může být, jo, ale zase jako ty máš 2 damage, no tak zlevní si nagu může být. Spell, jako taky, no. A zbraň, tak to nevím, teda jestli zbraň úplně. Tady je to důležitá. Spíš to naga a to, no. No vidíme, jak se bude hrát ten naga DAčko, no to. Když ho tady teda už tvoří. To 6 many, 6 beast. S Rushem, outcast, vysamoni, kopy tohoto miniona. Jo, takže... No hele, tohle bylo asi dobrý, ale podle mě to je moc drahý na ten outcast. Tohle je spíš taková, no možná arenovka, možná spíš ani ne, no. No pak se to tváří dost špatně teda. Já myslím, že to může být třeba dobrý jako na buffy, ale u DHčka... Tyhle tomu možná dali 1, no, protože to je takový fakt jako spíš jako unplayable, no. Tohle asi nevyužiješ. Říkám, možná u toho DHčka asi jo, ale moc tomu teda nevěřím. Možná, že 2, ale nelíbí se mi to úplně teda. Za 1 manu discoverni Nagu. A pokud jsi zahrál Nagu, když to držíš, tak zrokuj tu kartu o 1. Jo. Přijde se prostě do Naga balíku, OK. A to je asi v pohodě, no.
To se může hodit, to je 3 z 5, jako dobrý tohleto. Že tady jako prostě, jo, discoveruješ si nějakou nagu. Můžeš vlastně discoverovat i tu legendu, ale no, ono se říká discover je horší, že jo. Už nějakou dobu. Takže. Ale podle tohle by se mohlo hrát, no. Do naga balíku a není to špatný. Tak, za 2 many 3 dvojka naga. Pokud si zakástil spell, když se to držíš, nebo když se to držel na ruce, tak dej týmu herovi 3 útoky na toto kolo. Jo, tak tohle je zajímavý. A no jako určitě, protože to je, jako 3-2 jsou v pohodě staty a plus 3. Jenom za to, že zahraješ spell, to je jako, to je určitě fajn, ale tohle je taky 3 podle mě a to je v pohodě karta, tohleto. Bezvadný, to se může hodit. Možná, že to je fakt hodně dobrý, jakože tak to docela i tvoří tempo. Pro něco vyklírovat za 3 není špatný, ale asi 3, ale jako je to fajn, je to fajn. Na poslední karta je legenda na DAčko. 3 many 2 trojka naga. Battle Cry. Hoď 2 kostkama a potom discoverni 2 karty podle ceny, který, no podle toho čísla, který si hodil, že jo? Nebo podle čísel, no. Takže ty hodíš, to je prostě tak, že ty hodíš, já nevím, třeba 3 a 6 a discoverneš 6 a 3 miniona. Je to jednoduchý. A samozřejmě ta koska je normálně prostě od 1 do 6, jo? Jenom to pro představu. Takže to prostě max 6 a minimálně 1 manový minion. No a pokud ten efekt se zdabluje, nebo zdvojnásobí, když vlastně, nebo zdvojnásobí, on dostaneš jako, nebo takhle, ty dostaneš ještě extra discover, pokud vlastně hodíš stejnou hodnotu. Takže třeba 2-2, že ho hodíš, takže bys měl jít normálně 3x discover. No a tohleto jinak, já nevím, no. Tohle jsou random karty, že jo, takže jakoby je to docela zajímavá value, no, ale takový RNG, no, to vypadá spíš do arény spíš, jakože OK, ale jelikož to jsou karty, tak to zase nemusí být nutně špatný, no. Protože to může dát cokoliv, že jo, tak většinou to snad dá něco na DAčko, no, tak by to neměl být problém. A na gabalíku asi v pohodě. A tohle nás taky 3. To může být playable, no, ale když se takhle, když se bude hrát ty nagy, takhle bys tam asi dát měl, že jo, no. A není to stejně dobrý jako ta 2-4 s imunou naga, legendary naga. Ale dá se to, no, je to takový, no, je to random, já vím, že je to takový nic moc, ale dám tomu 3, uvidíme. Takže jo, to by bylo všechno dneska. A snad zase zítra u dalších nových karet se tam ukážu konečně Highlander DH, ale to si asi ještě počkáme. Tak jo, čau.